Přátelé, ahoj. Tak jsem tady s dalším sobotním pozdravem a upřímně uvažuji o tom, jestli mám dál v těchto pozdravech pokračovat, protože sledovanost není příliš vysoká a člověk to dělá hlavně proto, aby měl co nejvíce diváků a posluchačů. No, nicméně ještě to teda zkusím. Máme vlastně před sebou léto, červen na krku a já teda musím se přiznat, jsem trošku omrzelý z toho, že jsem se včera nezúčastnil narozenin Františka Nedvěda, bylo špatné počasí, měli jsme obavy z toho, že bude pršet. Já jsem trochu, jak slyšíte, nakřáplý, tak jsem to nechtěl riskovat, takže jsem vlastně po telefonu rozhovoru s Renatou od Fandy prostě usoudil, že se omluvím a že nepřijedu, ale když jsem viděl ráno na Facebooku tu návštěvu, tak mi to bylo líto, že jsem nakonec nejel. No, ale tak už to prostě v životě bývá, že i člověk udělá svými rozhodnutími chybu. A tak mně nezbývá nic jiného, než se těšit na to zpívání na lodi. Teď v červnu už mi to začne, mám tam i nějaké skupinové objednávky mimo ty termíny, to znamená termíny od 26. června až do konce srpna, každou sobotu na lodi svatá Anna zpívám s večeří a podle těch rezervací máme v současné době dvě plné lodě, což považuji za úspěch už v tuto dobu, ale vy ostatní máte příležitost buď si objednat přes e-shop orlickalodni.cz poukazy na tuto plavbu, anebo přijet přímo, ale musíte si udělat rezervaci. Podrobnosti najdete na mých stránkách josefzoch.com a nebo na orlickalodni.cz. Včera se zalilo řádně, dneska prý ještě nějaké bouřky mají přijít, tak uvidíme. Zatím teda to vypadá docela solidně, to počasí akorát tak na výlet, není horko ani zima. A tak pokud chcete, můžete dorazit na Orlík. Plavba mezi Orlíkem a Zvíkovem funguje, první loď teda v 10.30 na Zvíkov už odjela, ale ve 13.30 máte ještě příležitost. No, a to je každou sobotu samozřejmě, to neplatí jenom pro dnešek. Jinak jsem tady měl milou návštěvu, Evu Babku, mojí faninku velikou a hodnou paní, která na mě vždycky myslí, a tak se mi zlepšila nálada. Pozdravuju vás moc a posílám vám písničku a za týden tedy se těším zase na viděnou a řekněte to kamarádům, ať se dívají na moje videa, přihlašte si odběry a když bude like jako palec nahoru, tak mě to samozřejmě potěší. Tak se mějte pěkně, ahoj. Do větví u břehů jezerních vítr odvál z těchto míst dávno tvůj dětský smích. Jezerem už nebrázdí teď stíny kánojí, jen sosny kolem stojící tvý jméno šeptají. Řekněte jí, že čekám na ní dál. Řekněte jí, jak dlouho jsem tu stál. Snad odpoví, snad odpoví.
že sen se mi jen zdál a už dávno, dávno vítr stopy svál. V oblacích šedavých letka vran odlétá, proč láska vždycky vydrží jen z jara do léta. Jako dým šedivý teď můj život zůstal a jak ty sosny ve větvích tvý jméno šeptám dál. Řekněte jí, řekněte jí, že čekám na ní dál. Řekněte jí, řekněte jí, jak dlouho jsem tu stál. Snad odpoví, snad odpoví, že jsem se mi jen zdál a že už dávno, dávno vítr všechno svál.